Jo, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu si zahrajeme Bomboklad hru. Mám tady s sebou ani hosta, pana Eldesa. Čau. Budeme to vlastně točit oba dva stejně uslyšíte nás tam asi dvakrát, nebo to nějak vystřihne, to je jedno. Já to řeknu takhle. Já to řeknu lehce. Každý to bude natáčet na svůj kanál. Uvidíte pohled Eldesa a můj pohled samozřejmě klasický a jinak uvidíte Eldes to taky bude natáčet a uvidíte ani Eldesův ten, prostě televizu a takhle to bude. Aby to bylo prostě... A budete se muset, nemusíte, ale můžete se podívat na můj kanál, který se jmenuje Tobias Hanák. A tam to slyšíte. Tak ticho, teď už začněte. Nazdar, Kešparek, já vás vítám u dalšího videa. Dneska budeme hrát skate hru s mým hostem, pozdrav. Čus. Budeme hrát vlastně, každý to natáčí na svůj kanál, abyste viděli vlastně každý náš pohyb prostě, nebo jako, nevím, aby se řekl. Jo. No vlastně, my dělat nějaký kino takový, nevím, jak to bude dlouhý. A co můžeme jít na to, ne? Yes, můžeme na to, tak pojď, ukážeme, co umíme. To ty neumíš. Ukáž, co neumím. Neumím takovýhle dripy. A chtěl bych pozdravit do tohoto videa Nafta, potržítkoš, Knife. Je to největší Sigma Boy, teď jsem se roztřískal. Kámo, to já úplně nejsi v pohodě. To si pán v pohodě. Jo, připadáš. Tam je zavolej radši záchranku. Ukáž, vyfotím ti na Instagram. Bomba. Jedem. A teď se dívej na mě. Dámy a pánové, ukážu vám trik. Když máčknete, když tak, pokud byste chtěli vědět, jak se tahle hra jmenuje, bude to asi v popisu, nebo nevím kde, ale prostě někam to dám. Podívejte se, co umím, no. Bum a vekna. No nic, no. Parkour mýma očima. Yes, já jsem Taras Povoroznik. Tak si tady trošku zajezdíme, pořádní bombičky. Abych tady nemluvil jenom já, tak dám slovo samozřejmě Eldesovi, aby taky měl na svým něco YouTube. No, říká to stále tebe vezí. No, byla vlastně jedna směšná příležitost, no, nevím asi. Směšná, ale to takový, co jsme si natrénovali. Dal bych asi tomu jednu lidi, ale já si tak... Dámy a pánové, toto jste neviděli. No, tak. No, to je radši budem to. Vraždu. Kam já tady mám takový faily, to je hrozný. Ty na mě, atuč. No, konečně se. Tady to povedlo. Kdybyste si říkali, proč ty tam mám si taky. Ejo, kára. Tady je BMWčko. Kámo, tady bylo BMWčko, no nic. Tam když zapomněl, tam už to lidi. Jo, nemá zač. Vůbec tam nemám zlomenou. Teď vám něco na ukážu. Tady se auta, jim to je úplně jedno, tady když vás srazijou, tak to je úplně jedno každému. Takže to je GG, protože, no. Protože to může. Sanvan, To by to je bomba. Možná každému okýnko. No, ty
teď vám budu ukázat moje nejlepší krásky. No. Dám tam mám televizích. Tady tam bavím televizí. Takže GG. Takže pan LD zase má problémy, takže já zase u toho budu sedět, u toho stříhání tak 2,5 roku. GG. No ale zase tohle video nebude asi 2hodinový, protože tady jenom jezdí na skateu a 2 hodiny. Kdybyste chtěli druhý díl, pokračování, třeba nevím, jak jste plnil úkoly nebo něco, tak samozřejmě dolů do komentářů napište druhý díl a my vám ho přineseme na zlatém podnose. Ano, na zlatém podnose. Pan LDS se vyboural, takže ani nemluví. Já se mám zlomený všechno kostry. Dostal monče. Jde to bude cenzurovat 2 hodiny. Počkej, já letím za tebou. Letím. Dobře, letím, no. Dobře. Kdy skateboard letí? Nevím. Od téhle chvíle. No nic, tady je To se velká neviděla. Porsche. Tak tak Dámy a pánové, akorát, že já nevím, jestli se semka dá vlízt. Nedá. Kámoš, hej, to je taková škoda, že tady se nedá líst do takových zákoutí, prostě do dveří a to by byly megální dobrý. Doufám, že toto ještě bude, doufám, že tahle hra ještě bude nějak vylepšená, prostě, že se tady budou moct otvírat dveře. A třeba do kanalizací nebo někam, prostě to by byl megální banger, fakt megální. To je skoro GTA 5, akorát, že to prostě máte, jezdíte na skateu a nemáte tady prostě žádný guny. No to se to jmenuje skate, kámo. Wow. No, zkouším nějaké triky. Já se opaluju, kámo, na vestínu. No, takže pan LDS to doslova líbil. Samozřejmě my si tady ještě chvíli zajezdíme, ukážu vám nějaký tričky, který umím a nevím, co k tomuhle moc říct. No, doslova. No, že to hrajeme každý den. No, my to hrajeme jenom pár dní, protože pan LDS na to přišel teprve včera, mě to říkal, abych si to zkusil zahrát a on už to hrál dávno předtím, nebo nevím kdy. Takže GG. To mě to nebavilo. A před včerejšky se to dělal na instaloval. Když má lepší triky než Davido. To jste viděli? Pár triků nevím na tolik. Takže... Dobrý, teď jsem se rozbil. Teď vám ukážu parkourníma očima. Jak natáčel tady před 5 lety nebo před nějakou dobou. Teď musí dělat ty triky úplně rozjedána tamhle. Nevím to, jako snažím neumíte, ale... Třeba to udělat toho malinky. Ne, pánové, řekněte mi, kdo by se zabil, takhle, já vám to ukážu. Prostě jdete a najednou. Se prostě zabijete o to. A ještě vás taxi srazí. My půjdeme na stavbu, podíváme se, co je na stavbě. No nic. Tak kámo, hej, tak teď jsem našel legální dobrý skate park. No nic, dámy a pánové, když tak vám to ještě u editování tohoto videa, tak vám hodím mapu, kde to je. Takže, kdybyste si pro chtěli zahrát tu hru, tak to už pan LDS řekl, jmenuje se to Skate, tak si to když tak stáhněte, je to fakt good hra. Akorát nevím, jestli to je na počítači ani, ale na PlayStationu to je, takže je to fakt good hra. Mě to jakože baví, akorát, že se musíte naučit nějaký ty triky a potom to fakt bude banger. A počítači to je? Tak na počítači, když to je na počítači, tak to je bomba. Myslím si, nevím to. Kdyby to bylo na počítači, tak je to bomba.
A můžete Ale na vlastně mobile to není, pobudovat. ale na mobile to teda není, jo. Kdo se teďka na tohle video dívá na mobile, tak fakt to není na mobile. Je to na PlayStationu a možná na počítači. A myslím si, že bojím se, že to bude jenom na PlayStationu, pokud chceme to. Xbox aspoň návrh, ten tomu skončil online. To nějakýho Xboxu. A mám pořád Xbox, ale tak já slyším. Projedeme tady krásným kruhem, hezky ohnivým. Vidíte, já jsem parkourový sportista. Jo, samozřejmě já už jsem to říkal, na Eldesovým kanále uvidíte jeho pohled a vlastně co on tam dělá. U mě to bude takový spíš jezdění, on tam dělá takový jako ptákoviny a to jde, takže to bude asi víc failů než u mě. Tam je tu Co? to je, na mě čumí nějaká baba. Dobře, já se zabil. Dobrý kápoč, vyskákat radši schody. Kámo, tak to budeš mít hodně velký stíhání. To mě baví. Let's go riding! Jumping on the rada! Tak to jste jenom na vaše schody? My se tady rozjedem. Já to zkusím, vyběhnu to. Teď, dámy a pánové, jdeme zkusit. Ale to nevylezu. Jdem to skočit. Sparta! Come on. A ještě jednou. Sparta John! Smartuje ti je, co? Je mu ho... Pojď, Dělej! dělej! Hodně. Já už to vypni, ten ten. Takže, dámy a pánové, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like, odběr, posílejte to kámošům. A můj černý kamarád s knírkem a zelenou čepicou se s vámi loučí a čus!